Takže lidičky, ahojky. Dneska máme sobotu. Mám tady první signálek, ale ještě ho nemám vykopaný. Takže se na něj společně můžeme podívat. Tam je. Takže vezmeme si ten můj krasavec a pomaličku a zkusíme nějak vydloubnout. No, já jsem si myslel, že to je ono. Já to už viděl z dálky. Kavoře vesičku, no. OK, no, škoda, no. Říkal jsem, že to bude něco lepšího, protože to bylo hned tady přímo pod kořenem stromu. Já jsem tady v lesíku. Takže moc signálu tady nebude. Ale uvidíme, jestli tam něco padne. Tak já se ozvu, až ho nalezu. Takže jo. Hele, vidíte, spadla skoro na mě. Tak další signáleček. Čtrnátka. Kdyby to byl bordel, tak zkusím plnit dohledávačku. To asi nebude nějak hluboko extra. Dějte. To se to na mě vykouklo. Kus pěničky. To samo zaostřuje, jo? Hezky. Jo, mám jinak nový telefon, no. Samsung Galaxy A12, no. Zkouším, no. Protože jsem měl Huawei P30 Lite. No, teď to nechci zaostřit. Aha. Takže tak, no. Paráda. Tak jo, tak jdem dál. Takže jo, mám tady další signáleček. Házelo mi to 15. Už tam mají vykopané. Sakra blej, kde to je? Kde to máme? Měl jsem to v ruce. Tady je. Nábojnice nevystřelená. To ani tahat domů nebudu. To mi tady pěkně nechám u stromu. Tak jo. Tak uvidíme, co nám ještě padne. Tak jdem dál. Nebo to vezmu. Asi jo. Dobré, tak uvidíme se u dalšího nálezku. Takže jo, mám tady další signáleček. Trošku bylo to hlubš, 15 asi, 10, 15, 15 bych řekl. Házelo mi to 29, dítečko, vykopal jsem to. A hází mi to teď 24. No dáme. Tak. Máme ho. Tam. Myslím, že to byl knoflík, ale ještě jsem ho v ruce neměl. Je to obyčejný knoflíček. Ale má to poutko. Má to i poutko vnitř. Ale nic, je holej úplně. No. Tak jo,
Tak šupeme dál a uvidíme, co ještě padne. Tak jo, máme tady další signáleček. A zjelo mi to, myslím. Ačkej, máme to bokem lopatku, každý tik. Devatenáctka krásná. Povrchovka. No. A máme tady. Co myslíš, že to bude? Určitě to bude dlouhle. Za mě. Jasně. Takže od hlíny. Dívejte, já ho vyčistím a ještě vám to ukážu, jo? Dobře, tak zatím. Tak jsem to vzal jen kartáčkem. A Jana Sláva to není. Je to 19-14 ročníček. Takže tak, no. Takže první mincička, no. Aspoň, že to není komunista. Nebo socialista. Ale to nevadí. Tak jsme v lese, že? Takže uvidíme, co ještě najdeme. Moc to asi nebude, no, uvidíme, no. Tak jo? Tak u dalšího nalezu. Takže jo, další signáleček. Tady jsem měl signáleček, ale to bylo takový, počkejte, jestli to vytáhnu. To bylo tohle. A hned to bylo další tam. Říkám, kolik to bude patřit k tomu, ne? To bude nějaká přeska nebo něco. Takže zpátky. A jdeme na to. Musíte vidět tady to, co jsem vykopal. 14, jo? Jsem myslel, že to bude bordel. Že tam to hlasilo taky 14. Ale jukněte na to. Vidíte to tam? Bude zdobená přeska. Wow, a bude pěkná. Tak tahle bude moc pěkná. Dívejte na tu krasavici. To se mi dlouho nestalo, takovou pěknou. Škoda, že nemá ten prostředek, no. Bude botovka? Vypadá to, že asi jo, že to bylo. Pěkná, pěkná. Pěkňučka. Druhou stranu ještě si ukážem. Paráda. To mě potěšilo. Něco dodat, že? Tak jo. Schováme a jdem dál. Takže další signáleček. A my ta. Čtrnáctka, jo? A už to má venku. Není tady. Jsem to v ruce neměl. Ale je to hodně maličké. Bude to asi hodně křehké. A
přesně telefon prd vidím na to. Takže vidíme to společně. A to bude mrtvolka, si myslím. Jo. To je mrtvé. Z toho nic nevyčtám. Tak jo. Tak jdem dál. Takže jo, máme tady další signáleček. Děkujeme na to společně, že mám vykopaný. Byl tady. Sedmnáctka, jo. A je to mincička. Tohle dávačku našla. A máme to tam. Lukáš. A takže už víme, že to je knoflajs. Dost, tři. Tak. Takže je to knoflajs. Bude tam něco, nebo to bude holé? To máme holého, no. To nevadí. Ale je to potěší, když jsme v lese, že? Dobré. Tak jdem dál. Tak, měl jsem tady další signáleček. Vykopaný 18-19 mi to házelo. Říkám, zkusím to. Bude asi nějaká mincička, nějaký dvouhlajer. A je to prdbaj. Má 19. Jsem to vykopal. Bylo to tady, pod tím kořenem, trošku. A je to obyčajná nábojnice. Klasika. Tak jo. Tak. No nic, jdem dál. Takže jo, další signáleček. 19. Asi budete vidět, co to je. No a předtím nebylo moc signálku. To jsem ani nenahrával. Jedna vrtule. Závitem. Jedný projektor asi rozstřelený úplně na Maďaru. Total. A taky holovo. Takovéhle. Takže tyhle tři signálky jsem měl předtím. Už to vidíte? Tady to je. Zelené. 18-19. Dvouhle R, ne? Ne. No flies. Sakra ble. No knoflajs, pak že jo. Aj. Takže dneska jen bude dvouhaler v lese. Takže další knoflajs. Aj, škoda. Tak jo, tak jdem dál. Tak, zase signáleček. Teď mi to hlásilo těch 18-19. Krásná osmnáctka. Je to dohledávačka, tam to je.
Ty by, no, to už by to mohlo být ten dovolé, ne? Ja, tohle je ček. Je to tam. Takže druhý. Já zkusím zase očistit. A ukážu vám ho. Ale asi nebude dobrý stav. Uvidíme. Takže už to máme trošku. Já se to vzal kartáčkem. Takže žádná sláva. A uvidíme, no. Možná doma, jak se vyčistí pořádně. Z něho vyleze i ročník. Tady ho neuvidíme. Tak jo, tak šupem dál. Tak, další signáleček. Vykopanej. Třeba 23 ho dáme. Vidíte, tam je taková hnědá lína a tady pod tím je taková světla už. A i ta mincička vypadá, že to bude mincička, teda doufám. Tak se ukáž, holka. Bude krejcárek, ne, určitě. Ty vole, je to hladké. Tady si něco uvidíme. Ajajaj. Ajajajaj, pojď sem, holka. No, už to má za sebou. Klučina. Lesní nálezy. Jo, tady je, dívejte. Jedno krejcarek, určitě. Když jsem to tam vzal přes ten telefon, vy určitě taky. Tady, dívejte, jednička. Takže, nebo čtyřka, nebo jednička? Jednička, ne? Si myslím, uprostřed. Takže máme krejcarek, ale ty úplně ty je mrtvém stavu teda. To možná bude čtyřka. Ale úplně to asi žrana. Tak jdem dál. Tak opět další signáleček. Já jsem to sráblo. Bylo to pod tím listím, tady. Do hledávačka to došlo. Máme to here. Here. A pojď za námi. Já už vím, co to bude asi. Nevím, jestli to bude Amazonový, ale pochybuju. Takže další knoflík. A jo, to bude Amazon. Jo, už to leze ven. Já, Amazon. Takže máme jeden Amazon knoflíček. OK. Tak šupeme dál. Takže jo, pokud se dál od toho Amazon knoflíku. Nebyl tamhle. Máme tady další signály. Sedmnáctka. Jsou kameně, takže byl pod kameňama trošku. Dívejte. To jsem to vylovil krásného. Ozubené kolečka.
Perfekto. Je moc pěkné. Většinou nacházím půlku zubra na kolečka nebo celý. Ale aspoň vidím, na čem to bylo. Pardon, tady ještě jedno maličko zubra na kolečko vevnitř. Tady je to velké. Zavřinám. Je se to asi? Ne. Je podložka asi, si myslím. OK. Perfekto. Pěkné. Zajímavé. Složení. Tak jo, tak jdem dál. Takže mám tady další signáleček. Ačkejte. Ocet tři krásných. Ale vypadá to, že to je mincička. Ale že by to hazelo tak velké ide, co to může být? Bude hliník, ne? Hliníkáč, určitě. To hází hodně velké jídle. Buď hliníkáč, anebo nějaký desetníček. A tak je to sežrané úplně. Sakra blé. Lesíku. To není dobré. Zavolat mi mrtvolky. Jejejejej, a velký jde, tyvo. Je to vončo, ne? Kurník. Jo, je. Je podle zvuku. Mrtvé. Total. Možná ta struska tam bude ještě. Jestli to očistí, možná se něco z toho vyleze. A že by to bylo. Jedno haler, tak krejcarek, jedno krejcarek. Těch 18, 12, nebo kolik to bývá. Ale to mi bylo už kaputo. No, dobré, nebudem špekulovat. To možná bude už poslední signálek. Máme kolik máme lidičky zatím moji. Kolik tam máme hodin? Já jsem se teda změnil korník a za 10 minut dvě, no. Je to tak? Jo. No, uvidíme, no. Zkusíme, uvidíme. Tak jo, tak zatím. Tak, máme tu ještě další signáleček. Skoro povrchovka, jen drn se mi trošku vykoplo. To je velké jídlo, 21, 20, jo. A je to tady. Je to tam? A poza mnou. Co to bude? No nevím, ty vogo, jako, popravdě bych vám kecal, takže já jsem si podíval já. Když kouká přes ten telefon. Počkejte. To bude možná krejcarek. Tak, jo. No počkejte, já to vyčistím a zůse. To mi nedá. Konec. To vypadá. To bude 3 krajicárek 1800. Něco. Počkejte, čeknu ten display. Něco vidíme společně. Ale vidíme prd.
telefonku. Ty mi dáváš teda. Je to bylo. Takhle, že? Takhle. Překrejcárek. Jo, když se vyčistí doma, tak tam ještě to půjde vidět. Dobré. OK? Tak zatím. Takže vykopané a ten druhý signálek byla blombička. 17 to házelo, že? Vede. Ne? Asi jo. Ukaž. Tady tenhle. Bude ten krejcarek, jedno krejcarek, těch 1800. Čekejte. Bude na vrchu vidět ta jednička. A tady máme blombičku. Dobře. Tak ještě to zkusíme, no. Uvidíme. Tak, tak zatím. No, tak ještě po cestě domů jsem kopl ještě jeden. Já jsem špinavý. Tak, a máme to tady. Jsem to tady očistil. Je to konflíček. A to bude asi nějaký moderní. A má to takovou kytičku, no. Nebo co to je. Jaké ty ornamenty, jo. Takže tak, super. Tak ještě uvidíme. Už jdu pomalu dolů, domů. Tak možná ještě po cestě něco kopnu. Dobré, to je zatím. Takže jo, lidičky, já se s vámi loučím teda. Máme 3/4 na 3. No, dneska bylo lesek. No, uvidíme, no. Tak pojďme se podívat na ty moje nálezy dnešní. Máme to tady. Všechno, co jsem vykupal z lesíka. Kromě bordela ovšem. Takže docela to ušlo. Tady máme ten to ozubené kolečko. Nějaké knoflíky, mince, ta přeska. To je topová úplně. Já se mi líbí nejvíc ze všeho. Tam vedle toho je to 3 krajcarek, to jsou blombičky. Kule, to je vlastně olovo, že? Nebo je knoflíky nějaké dvouhaléry tam byly. Ale žádný koktel, to celé je. Takže jo. Tak doufám, že se vám to video líbilo. A my se uvidíme zase třeba někdy příště. Tak jo, tak se mějte fakt fárově a čauky.